zdravý jak víno. Druhý záběr asi za 3 hodky, co tam leží. První rybu jsem i vlastní chybou tady vyřízkou si od břehu a levej prut vystřel hned asi hodinku potom. Takže paráda. Viděl jsem ryby víc pravo, tohle byl levej prut. Tak jsem zvažoval, že to ještě převezu doprava. Ale něco mi říkalo, a to tam ještě chvilku nechám a úplně jsem cítil, že by mohl fakt přijít záběr. Takže paráda. Obě místa vyjeli během chvilky, takže to je úplně skvělý. Jenom se ukážem. Je vidět, že i po těžkém boji to už je vytřenej. Síly mě teda dost, tak je doprava, musel jsem na čun. Dobrý to bylo. Díky. Prosím, ty vole. Moc prosím. To je veliká ryba. Prosím, ty vole, drž. Vlasat bubliny jsou dobrý znamy. Já jsem se strašně bál. Já jsem ani nedýchal. Ty krávo, vole. Díky. Děkuju. Tu si schovám. Já jsem jako věřil, že to prostě jednou přijde, nějaká slušnější ryba. No a je to tady prostě teďka. Jsem z toho v prdeli úplně. Ale úplně.
Já se jdu koupat. Byla komedie, ty vole. Takže velký bojovník. Jak říkám, první ryba, co mi to vzala tady okolo bojky, já jsem to naštěstí cítil, takže jsem vyjel na vodu. A jenom jsem to obtočil okolo a chvilku boj pod člunem, ale to všechno klaplo. Thank you.
záběr. Zhruba nějakých 40 minut po zavezení. Opět teda levej prut a banánová plovka přesně. Trošku zmatky, klasicky moje ráno, kdy jsem si zapomněl opět podběrák na břehu, zjistil jsem to asi 10 metrů od břehu, takže jsem se vracel. Tak jsem musel pustit, aby si povodil okolo bojky. Ale pak na mě počkal, takže... Mně se to za chvilku rozjede, kámo. Tyhle ty věci. Takže bych to asi neviděl problém. Já se omlouvám, musím končit, já se opak uzlu, jo? Naschle. Naschle, díky. Vyšlo. No tak já jsem trošku zariskoval. V podstatě to jsem přijel, tak jsem viděl, kde ty ryby se ukazují, ale jsou to místa, kde prostě není to úplně snadný tu rybu zdolat. No a já už jsem to teďka tenhle ten třetí večer nevydržel a odvezl jsem to tam. Dal jsem tam prostě jistotu, neonku, banán, losos, tři hrsty krmení, maličký krmáky s lososem a
Super. Tohle je petelice jako. No půjdu tam asi dát ještě jednou. No. Krávo, já jsem demen. Ty vole, co já budu dělat? Ty vole. ty vole. Prostě respekt, ty vole. Už. To ty jsi debil, já jsem ty jsi to zved a v tom se to rozdělo, kámo. Ty jsi moje štěstí. Ty jsi moje štěstí. Hele, ale kámo. Cože? Ještě se chytám. Takže druhá ryba ze zadu. Tentokrát jsem byl chytřejší, takže jsem tam dal odpadávačku, na kterou jsem předtím zapomněl. Takže v tomhle směru to bylo dost jednodušší. Nicméně jsem dement a nechal jsem na břehu podběrák, takže jsem byl trošku v krizi. Nicméně naštěstí vozím sebou kompaktku, podložku, respektí, která v podstatě teďka můžeme říct, že slouží i na podebírání kapru na první dobrou. Tam zajel, takže paráda, takže samozřejmě jsem měl opět štěstí. Takhle vypadá moje štěstí.